Vítejte u nového videa na kanálu Zek. S lidskou historií se také vyvíjí příběhy, dětské pohádky či pověry, které se mění se svojí dobou. To platí i v případě dětských pohádek, které dnes sledujete. Ovšem málo které z nich byly tak hezké ve svém originálu, a tak vám možná tohleto video změní pohled na vaše dětství. Pojďme se na to podívat. Malá mořská víla. Pravděpodobně většina z vás zná tu malou mořskou vílu od Disneyho z roku 1989. V této pohádce se malá mořská víla zamiluje do lidského prince, kvůli čemuž také opustí svou rodinu a uzavře dohodu se zlou čarodějnicí. Víla totiž vymění svůj hlas za pár nohou. Mořská víla a prince nakonec vezmou a žijí šťastně až do smrti. Disney však vynechalo několik klíčových detailů z originálu z roku 1837 od Hanse Christiana Andersena. V originálu je totiž víla ještě před výměnou hlasu varována, že každý její krok bude čistou agónií. Přesněji řečeno, to je v knize napsáno jako chození po nožích. To však ale není všechno. Ačkoliv se do ní princ zamiluje, tak je nakonec donucen k domluvenému sňatku s jinou dívkou. Následně sestry mořské víly vyskočí z vody a řeknou jí, že výměnou za své vlasy získali kouzelný nůž. Aby víla prolomila kouzlo, tak musí zavraždit lásku svého života. Víla to však nedokáže udělat a tak skočí do oceánu a stane se z ní mořská pěna. Možná měl Hans Christian Andersen pojmenovat tuhle knihu takto. Malá mořská víla zjistí, že život není úplně fér. Víš, že právě možná ty sleduješ moje videa a nemáš u mě odběr? Řekl mi to YouTube. Odebírej nová videa a nepřijdeš o to nejlepší z celého internetu. Děvčátko se sirkami. Hans Christian Andersen napsal kromě Malé mořské víly spoustu dalších pohádek, jako je třeba Děvčátko se sirkami. Tato pohádka je o chudé dívce, která prodává sirky na ulici během nového roku. Je však taková zima, že děvčátko postupně zapaluje, aby se udrželo v teple. V záři plamenu najednou spatří jasné halucinace, kde uvidí velkou hostinu, vánoční strom a tvář její zesnulé babičky. Bezmyšlenkovitě zapaluje všechny sirky, aby babička nezmizela. Druhý den ráno ji najdou kolem jdoucí úplně zmrzlou, ale s úsměvem na tváři. Popelka. Věděli jste, že originální verze Popelky není moc family friendly? Bratři Grimmové napsali tuhle pohádku roku 1812 pod originálním názvem Aschenputtel. V této pohádce má hlavní roli kouzelný strom, který vyrostl na hrobě popelčiny matky z popelčiných slz. Strom jí poskytuje vše, co potřebuje, ale i takto je šíleně depresivní. V dnešní verzi princ nechá svolat všechny dívky, kterým nazouvá střevíček, který Popelka nechala na bále. Krutá macecha Popelky ji zamkne doma, aby jedna z jejich dcer se mohla stát princeznou. Ani jedné však střevíček nepadne, a tak se princeznou stane Popelka. V Aschenputtle je však tahle scéna poněkud krvavá. Aby se první nevlastní sestře vešla noha do střevíčku, tak si odřízne palec na noze. Když však princ spatří, že dívka nemá palec, tak je mu jasné, že se nejedná o tu pravou. Druhá nevlastní sestra si odřízne patu, ale tento bolestivý figli také nevíde. Popelce však střevíček padne, ale ani zde nekončí brutalita. Během popelčeného stavebního dne předstírají její nevlastní sestry laskavost, aby byly s budoucí princeznou za dobře. Toho si však všimnou holuby, kteří jim vyklovou oči. Zelená stužka. Tento příběh je součástí knihy s názvem In a Dark, Dark Room and Other Scary Stories od spisovatele Alvina Schwarze. Ještě před vyprávěním tohoto příběhu bych vás chtěl varovat, jelikož podobný příběh byl zahrnut ve skvělé hře The Wolf Among Us od Telltale Games. Pokud si ji tedy nechcete vyspoilerovat, tak tento bod přeskočte. Tato povídka začíná tím, že se malá dívka Jenny skamarádí s klukem jménem Alfred. Ten si všimne, že Jenny pokaždé nosí zelenou stužku kolem krku a když se jí zeptá, proč ji nosí, tak mu záhadně odpoví. Jednoho dne ti to řeknu. Ti dva vyrostou, zamilují se a vezmou se. Ačkoliv se Alfred neustále ptal na zelenou stužku, Jenny mu neřekla nikdy, proč ji nosí. Tedy alespoň do jednoho dne, kdy velmi onemocněla a bylo jí řečeno, že umírá. Proto si pozvala Alfreda k posteli a řekla mu, že konečně může rozvázat její stužku.
Když to Alfred udělá, tak hlava jeho manželky spadne na zem. Jenom si představte tu hrůzu, kdyby byl Alfred jednoho dne opravdu zvědavý a sundal jí stužku ještě předtím, než zemřela. Poněkud děsivá pohádka, nemyslíte? Coralina. Možná někteří znáte americký stop-motion animovaný fantasy film Coralina z roku 2009. Tento příběh je však originálně knížkou pro děti od britského spisovatele Neila Gaimana. V tomto příběhu má hlavní roli dívka se jménem Coralina, která se svou rodinou se přestěhuje do nového domu. Tam však najde tajemná malá dvířka. Ta vedou do paralelního vesmíru, kde je skvělé jídlo, kde jí dospělí věnují pozornost a kde má v podstatě vše, co by si mohla kdy přát. Jediným znepokojujícím rozdílem je to, že všichni lidé v tomto světě mají knoflíky místo očí. Z nějakého důvodu jí to však ale nevadí. Do toho momentu, kdy se nedozví o ceně, kterou musí zaplatit, aby mohla v tomto světě zůstat. I ona si musí přišít knoflíky do očí a když odmítne jako kdokoliv se zdravým rozumem, tak je unesená a uvězněna. Uvězněna je však spolu se třemi duchy dětí, které také mají knoflíky místo očí, takže pravděpodobně dohodu přijali. Ukazuje se, že hlavní paroušku jménem druhá matka začnou rychle nudit uvězněné děti a také nechá hladovět. Coralina však nakonec vyzraje na druhou matkou a uteče, přičemž druhé matce utrhne ruku. Myslím, že se od této chvíle bojím knoflíku. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.